Naše vibrace se z valné části nastavují podle toho, co děláme během celého dne a jaké pocity z toho máme. Mějte na paměti, že plus mínus hodina denně, kterou věnujeme provádění vizualizačních cvičení, je jen malý díl našeho probdělého času. Musíme si toho být velmi dobře vědomi, zejména na začátku, protože jinak nám to, co nám vstoupí do života, Budou určovat myšlenky a pocity, které máme, když vizualizaci neprovádíme. Dá tedy rozum, že chodíte-li do zaměstnání, kde vás to nebaví, mohou být vaše vibrace po tuto velmi dlouhou dobu na hodně nízké nebo negativní frekvenci. Předpokládejme, že se ráno probudíte a věnujete vyhrazený čas tomu, že si představujete svůj dokonalý život. Navodíte si ten pocit a změníte své vybrační nastavení tak, že proces uskutečňování vašich přání nabírá na obrátkách. Potom si pomyslíte, tak jo, a teď zase zpátky do světa. Jde se do práce. Následujících deset hodin se vám v hlavě honí myšlenky ve veskrze neuspokojivém vzorci, který zkrátka funguje tak, že přitahuje jen ještě více toho, co se mu podobá. Jaký díl své hodnoty doopravdy přinášíte ve smíru, když je toho ve vaší práci z vašeho skutečného já tak málo? Hodnota ale nespočívá v hodinách. Hodnota se nedá měřit ani tím, jak tvrdě pracujete. Hodnotu stanovíte, odpovíte-li si na otázku, kolik toho poskytuje ve smíru. Tak to je hodnota stanovena mnohem přesněji, protože kvalita vašeho příspěvku neboli vaší energie se bude zvyšovat úměrně tomu, jak moc budete žít život, jaký si opravdu přejete vést, mimo to, jaký žijete jen proto, že to tak máte nastavené, byť to nevychází z vaší skutečné volby založené na bytostné touze. Možná si teď pomyslíte: No, ale já musím chodit do práce. Dokud mi ta příležitost nezačne fungovat, musím přece z něčeho platit složenky. Nemůžu jen tak lékovat a čekat, až mi vesmír ty peníze doručí. Potřebuju je teď, hned. Tohle myšlení typu jednou tak a pak zas onak můžeme rovnou připsat na našemu starému známému egu. Někdy je neobyčejně snadné naslouchat jeho logickým argumentům. Konec konců, složenky jsou tu a je nutno je platit. A vy třeba opravdu nemáte na svém bankovním účtu dost peněz na jejich úhradu. Tuto situaci ale živí emoce, která je spojena s prohlášením. Musím platit složenky. Tvrdá realita je taková, vesmír se o vás nestará, to je vaše práce. Vesmír vám doručí přesně to, co je v souladu s vaší vibrací, ať už je to vibrace, kterou vysíláte vědomně nebo nevědomně. Co se tedy zjevně nabízí jako řešení této pracovní záležitosti? Inu není to nic složitého. Stačí ujasnit si, co vás baví dělat a dělat to. Takřka zákonitě se dostaví námitka. Já bych moc rád, ale z toho složenky nezaplatím. A to činí z té výmluvy na obranu skálopevnou pravdu pro každého? Kdo to takto říká? K takovému prohlášení se obecně váže velké množství emocí a vybruje nouzí jako šílené. Znám to z vlastní zkušenosti. Dělejte to, co dělat máte a dělejte to bez obav a vytáček. Následkem toho se vám vaše vibrace přirozeně zvýší a vaše převládající myšlenky, touhy a úmysly k vám budou přicházet snáze. Proč? Protože jste skutečně plně a naprosto sami sebou. Přispíváte-li do světa svými přirozenými jedinečnými dary, jimiž jste vybaveni. A milujete-li skutečně každý okamžik svého života. Uvedete své vibrace naprosto přesně do souladu s tím, co si přejete ve svém životě prožívat a v rámci toho procesu poskytnete maximální hodnotu i ve smíru jako celku. Odměnou za to vám bude vaše schopnost žít život, jaký si sami přejete. A řekl bych, že to je dost parádní odměna. Já vím, že mám myslet na to, jak jsem bohatý, ale jak to můžu dělat, když mi všechno, co mám kolem sebe, připomíná, že nejsem. Chodí mi víc složenek než peněz a s tím je fakt těžké pocitovat, že zrovna teď jsem bohatý. Začínáte si prospěvovat afirmace typu Jsem bohatý, jsem bohatá, jsem hojnost sama, jsem radost sama. Jenže zatímco si tuto mantru opakujete pořád dokola, hledíte na hromádku složenek a připadá vám, že je nemůžete zaplatit. Jestli to je takhle, tak prostě jen ztrácíte čas. Přestože odříkáváte slova, vaše pocity a emoce mají úplně jiné vibrace. Je to jako kdybyste pronášeli afirmaci, které ve skutečnosti nevěříte. Upínáte-li totiž pozornost ke svému nedostatku, tak i vaše komunikace probíhá nejspíš na nějaké takovéto rovině. Celé to cítit se bohatý prostě nefunguje. Zkoušel jsem to a nefunguje to, je to k smíchu. Kdy se to jako má stát? Jestli vám připadá, že právě takhle nebo podobně vypadá vaše vnitřní řeč, je nejvyšší čas vzchopit se a převzít odpovědnost. Neznamená to, že by zákon přitažlivosti nefungoval, to vy ho zpomalujete. Pochopte, že zákon přitažlivosti nemůžete zrušit. Pokud si do života nepřitahujete to, co si přejete, je to jen a jen proto, že si svým vybračním nastavením přitahujete něco jiného. Je to prosté a jasné. Co s tím uděláme? Uvědomte si, že jste se nenarodili jako nuzáci, kteří nikdy nebudou mít nic. Takhle to do vás nahustili během tvárných let vašeho života. Vaše okolní prostředí, které takový názor podporuje, vyplývá z převažujících pocitů druhých lidí, kteří tu byli před vámi. Takže pokud jste nebyli vystaveni nějakým jiným vlivům, jak jste si mohli vypěstovat přesvědčení o nekonečné a ničím neomezené hojnosti? A tak jste přijali právě tento pohled na svět, protože vás o něm přesvědčovali ostatní lidé kteří byli kolem vás v období vašeho zrání a v podstatě jste se synchronizovali s jejich vibracemi a převzali jste je jako své vlastní. Stali jste se sami pro sebe svým vlastním magnetem na chudobu a od té doby jste jim už pořád. Jak dlouho trvá, než se to změní? Nakonec je to zase jen na vás. Vím, že všichni říkají, že o tom, kdy a kde se přání projeví, rozhodne vesmír, ale to stejně přijde jako přímá odpověď na vaše vibrace. Vesmírná dodávka se přizpůsobí tomu, co si jako magnet přitahujete a tedy připouštíte. Ukažme si to na příkladu. Dejme tomu, že máte dluh 30 tisíc dolarů, Nejdřív nejen, že musíte přijmout odpovědnost za skutečnost, že jste si ten dluh přitáhli, ale může to pro vás být i nesmírná pomoc. Může vás to přivést k pocitu neskonalé vděčnosti, protože dluh je odpovědí vyladěnou přesně na vaši vibraci. Je to pro vás vlastně názorná ukázka toho, jak dokonale vesmír funguje. Takže teď to víte a můžete si svobodně rozhodnout. Pro zcela jiné vibrace. Nezapomínejte, že svůj dluh promítáte do existence na mnoha úrovních, nejspíš už po celá léta. Pouhé prospěvování, afirmace o tom, že jsem bohatý, bez skutečného procitování, které s těmi slovy rezonuje, vyústí v něco, co vesmír slyší asi takto. Jsem bohatý, jsem bohatý, složenky platím v pohodě a zároveň s tím, Dlužím třicet tisíc dolarů, dlužím třicet tisíc dolarů. Dokážu to vůbec někde splatit? Vedete rozpravu na dvouch rovinách a je hodně velká šance, že k té druhé promluvě o dluhu se vážou mnohem silnější emoce, protože to v tuto chvíli skutečně prožíváte jako svou zkušenost. Co se tedy děje? Přitahujete si další stres, další strach, další starosti a možná dokonce další dluhy, protože právě tímhle převážně rezonujete. Chápete, že to není tak, že vám zákon přitažlivosti nefunguje? On rozhodně funguje, jenom ne tak, jak si to vy vědomně přejete. Takže co uděláte? Pochopitelně použijete nějakou uvolňovací techniku. Tou musíte začít. Všechny negativní myšlenky a emoce, které vám vyvstávají, nejsou nic než odpor, který o sobě dává znovu a znovu vědět. Uvolňovat, uvolňovat, uvolňovat. Zároveň se ale musí stát několik dalších věcí. Za prvé, uvědomte si, kdy nastává návrat do stavu, v němž cítíte starost nebo strach ohledně peněz. Má rada zní: Kdykoliv z toho nádherného pocitu spojeného s prožitkem naplnění své touhy, bez ohledu na to, jak dlouho to trvalo, vystoupíte, nezapomeňte vyjádřit svou vděčnost za schopnost takového procitování. Mějte také neustále na paměti, že jste už začali tím, že jste změnili směr a třeba, že jste zažili pocit blahobytu jen na několik málo okamžiků. Uvedli jste magnetické síly do pohybu a oni vám už dodají veškeré podmínky potřebné k tomu, abyste ten pocit mohli zakoušet ještě s větší intenzitou a poskytnou vám i potřebnou výbavu, abyste si ho k sobě pustili a nevytěsňovali ho přemírou negativně směrovaného myšlení. Co budete ale mezi tím dělat s dluhem, zejména když nemáte peníze, abyste ho mohli splatit? Nuže, co můžete dělat? Když nemáte peníze, tak nemáte peníze. Když se tím budete trápit, absolutně nic se nevyřeší. Vím, že trápit se kvůli dluhu se zdá normální a logické, ale to jen proto, že trápit se jste se naučili a umíte to. Nemůžete zaplatit složenku a máte s tím spojeny všechny možné strašné věci, což má za následek, že si takové negativní záležitosti přitahujete. Takhle to prostě je. Zaplaťte, co jste schopni zaplatit, prociťte vděčnost, že to můžete udělat a čiňte tak zvědomím, že nesmírný blahobyt je na dohled. Místo, abyste marnili čas trápením, což je kontraproduktivní vynakládání energie, zaměřte pozornost na vytváření vize svého blahobytu, štědře prostoupené pocity, které máte z toho, že děláte přesně a jenom to, co děláte rádi. Lepší investici nemůžete udělat. Ocitnete-li se ve finanční tísni, potřebujete ve skutečnosti především kreativitu. Stracha trápení ji spolehlivě zabíjejí, takže musíte sáhnout po všech technikách, které máte k dispozici, abyste se vlivu těchto pocitů vyvarovali. Já vím, že zpočátku to jde stuha. Takže tedy co? Znamená to, že byste toho měli nechat? Podívejte se, buď si velice přejete změnit svůj život, nebo vám stačí hledat si výmluvy, proč zákon přitažlivosti ve vašem případě nefunguje. Nože ten, kdo to tvrdí tak, že se to zdá být pravda, jste vy. Nepotřebujete udělat nic víc, než odhodlat se bez ohledu na to, jak dlouho to bude trvat, a otočit to. Bez praktikování to nepůjde. Neznamená to jen vykonávat nějaké pohyby nebo pronášet afirmace typu: Jsem bohatý, protože s největší pravděpodobností ta slova sama o sobě mají pro vás velmi malý význam nebo sílu. Ujasněte si, po čem v životě nejvíc toužíte probuďte v sobě úžasné pocity, které se k tomu vážou a celý den na ně soustředujte pozornost. Musíte, a já zdůrazňuji musíte, sledovat, čemu věnujete svou pozornost. To je to, co k vám přitahuje okolnosti vaší existence, ať jsou dobré nebo špatné. Rozhodněte se prosím, že budete svou pozornost směrovat k příjemným myšlenkám a dělejte to často. Čím častěji to děláte, tím snáze se proces nastartuje. Musí se rozběhnout, protože právě takhle zákon přitažlivosti funguje. Pokaždé.